Jo, už jsi doma? Takže je challenge, vole, žraní mouky. Jo, tak to stihneš, ne? Velkou vole. Jo, No to víš, že jo. Se poseru. Ne, tak se domluvíme ještě na Hej, je tu voda? Jo. Čají. Hej, zítra se Hej, domluvíme. a co když to Vypadni. vypusnu? Jak vyjít? Já nevím. Lupíne. Nemůžu nedostat, čekaj. A zkus to, já čum. Dělej, pojď. Já jdu s tebou. Ne, jo? vole, čekej, nevypusá mi takhle. Dělej, sežer to. Ne, Se když to nepřilepí, vejď, na celé. I na zubech tady se ti takhle přilepí. Dělej, sežer to. A nevypusni to z toho čaje, please. Ještě jedno na to video bylo, trafíš, dám ještě jedno. A ty pičo. Ty chodíš super jinak. Ty krávo, to všude nalepený. A učíme Tak konec.